uznávaný dlouholetým pedagogem gymnázia ve Strážnici, významným sportovcem a bývalým reprezentantem naší republiky, velké atletice, obětavým členem a činovníkem Sokola. Profesor Pšurný se narodil 18. srpna 1927 na Pajedli, ale své mládí prožil v Milokošti, kde rodiči vlastnili hostinec. Studoval pak na gymnáziu v Uherském Hradišti, kde se stal členem Sokola, cvičil na nákladí, závodně plaval, dokonce hrál i rugby, ale největší úspěchy dosáhl v lehké atletice, zejména v hodu diskem a v rehu kouli. Zúčastnil se jako vedoucí dorostenců památného 11. všesokolského sledu v Praze a při sledu členstva cvičil mezi 16 tisíci muži slavnou skladbu Věrný zůstane. Vojenskou službu nastoupil do ATK, nynějšího armádního střediska vrcholového sportu v Praze, kde reprezentoval naši vlast v mezinárodních atletických utkáních. Tehdy překonal třikrát republikový rekord v hodu diskem. Jeho velitelem byl legendární N. Zátopek, olympijský vítěz a světový rekordman, který se svou ženou Danou se stali Antoninovi Poléta blízkými přáteli. Atletice zůstal věrný až do vysokého věku, kdy se zúčastnil i mistrovství světa veteránů ve Švédsku. Po návratu z boji pracoval na okresním sekretariátu tělovýchovy Veselí, pak působil jako učitel v Dubňané, Bužorově a nakonec po dálkovém studiu na Masarykově univerzitě v Brně se stal profesorem gymnázia Marie Kudeříkové v Strážnici, nynějším Poltinově gymnázium s aprobací češtiny a tělesné výchovy. Nezapomenutelné zůstanou vzpomínky na lyžařské výcvikové pobyty studentů nebo při lyžařských závodech. Na gymnáziu vypůjčoval až do důchodového věku a po zásluze za svou pedagogickou činnost obdržel v roce 1992 nejvyšší vyznamenání medaili Jana Amose Komenského. Pokus o obnovení Sokola Župě Komenského v roce 1968 byl jen krátkodobý, ale o to s větší intenzitou se zapojil při obnovování jednot po listopadu 1989 nejen na moravském Slovácku, ale také na Slovensku. Jeho zásluhou byla velická jednota, jedna z prvních v našem regionu, a bratr Pšurný se později stal i starostou župy Komenského a členem výboru České obce Sokolské. Zúčastnil se 7. sletu zahraničního Sokola v Paříži v roce 1990, sletu župy rakouské ve Vídni a setkání Sokola v rakouském ECU v místě skonu doktora Miroslava Kirše, zakladatele Sokola. V roce 1994 cvičil na 12. sletu v Praze. Rád vzpomínal na setkání s Tomášem Garrigue Masarykem jako mladý v roce 1931 a stejně tak i s papežem Janem Pavlem II. V roce 1990 v Praze. Významnou roli profesor Pšurný s Chotí Polínkou sehrál při nácviku organizace a moderování programu horňácký slavnosti ve Velké, ale též mladého horňácka nebo strážnických národopisných slavnosti. Profesor Antonín Pšurný prožil bohatý život, ale nejraději vzpomínal na šťastné chvíle strávené v kruhu rodiny. Se svou manželkou Olinkou vychoval tři úspěšné děti, Petra, Jitku a Jiřího. Všem nám, kteří jsme Tondu znali, nikdy nevymizí v naší paměti. Celý svůj úspěšný a plodný život zasvětil přísaře mužů na 11. všesokolském sletě. Nizis Gnislavu je jen jedna čest, pro život příštích vlastní život nést. Mrtvý živý, zrozený dosud, bratrství vroucí,
neseme svůj osud.